A začíná nám další série plná nerdění se v naprosto neklikbejtových a nemainstreamových, negooglitelných, přesto mrtě zajímavých, provázaných a mnohdy dobře mindfuckových tématech. To byl sarkazmus? Ne, nebyl, to byla pravda. Dnešním dílem otevíráme už tak dlouho slibovanou historii zdraví výživy. A v tomhle díle se to nějak jako rozjede, jak jinak úplnýma začátkama od neolitu přes antiku po středověk. V následujících se pak dostaneme tematicky přes renesanci a průmyslovou revoluci ve stravě až po světové války. Takový to klasický poválečný peklíčko v potravinovém marketingu při nástupu kapitalismu do veřejného stravování. Divočiny posledních dekád a současnosti, hele, závěrem série si projdeme i historii nejčastějších alternativních výživových směrů, protože bez toho by to nebylo kompletní. Koukneme se ale i na historii top 10 historicky nejpoužívanějších superpotravin. Ano, mezi ně patří třeba i cukr krystal, kdo by to byl řekl v tomhle desetiletí. A závěrečný díl, jako u předchozí série, bude o stovce studií z posledních let a jejich výsledcích, prostě nalivárna na závěrem. Takže pojďme na to. Co si první lidé dokazovali tím, že si specializovali stravu od zbytku společnosti? Potřebuji pomoc. Musím si něco dokázat. Změnit svůj život. A stát se válečníkem. Já ho chci vykouřit a sendvič se šonkou, ale některé věci nevyjdou tak, jak chceš, chápeš? Na úplném začátku žereme všechno, co nám přijde pod ruce, ale srsti máme ještě jako pornohvězdy z osmdesátek, takže se nemůžeme bavit úplně načisto o jídelníčku prvních skutečných lidí. Přes sběračskou a loveckou společnost se dostáváme do dalšího evolučního a o něco holejšího vývojového stupně až později. V průběhu neolitu, který se odehrával přibližně před 10 000 lety, se lidé začali stávat zemědělci a pastevci, což znamenalo, že se jejich strava začala měnit. Právě proto na historii zdraví výživy můžeme začít koukat až právě v tom neolitu. Zdraví jídlo pro lidi v té době bylo založeno na zemědělských plodinách, jako jsou obiloviny, luštěniny, ovoce a zelenina, které poskytovaly potřebné živiny, vitamíny i minerály, jak ty makro, tak ty mikronutrienty. Stále je ještě běžný lovit zvěř a sbírat divoce rostoucí plody a ovoce, nicméně už tam nebyli lidi nuceni za tou potravou migrovat a především sezónnost ročních období přestávala být tak zásadním společenským problémem. Usazování se vede kromě teda prvních lidských osídlení, farmiček, takových těch klanových zhluků, staveb do vsí a městysů, až teda k tomu, že vznikají veřejný a účelový budovy. A nejdřív to logicky byly budovy spirituálního významu, takže nějaký modlitebny, prostě obětiště a podobně. Následně to byly budovy vlastně sportovní. Takže vlastně jo, hele, nejdřív pole, potom gym. Tlusto prdko. Co jsi říkal? O ne, nic, mluvil jsem o sobě. Říkal jsem, že jsem tlustej chlap. Chci kvůli tobě cvičit, chci cvičit jogu, miluju tě. Nemáme zde zpracované potraviny a strava lidí byla celkově méně procesovaná. A nejsou-li konzervy a lednice, jsou sýpky a nasolování. A je dobrý si uvědomit, že jídlo pro lidi v neolitu bylo založené vlastně na celistvých potravinách a nebylo... nebo naopak bylo mnohem blíž tomu přírodnímu stavu, což bylo pravděpodobně prospěšný pro zdraví tehdejších lidí. Nedokázali si uchovat zeleninu po několik týdnů. Prostě máš, nafutruješ se za čerstva, čus. To je třeba malý, přesto sakra významný detail, který paleoisti dneška s těma avokádama úplně nepochopili. No nic, jedeme dál. V antických civilizacích, jako byly Řecko a Řím, byla strava založená na základních potravinách, jako jsou teda obiloviny, ovoce, zelenina, přibývají ryby, maso v rámci chovu, sýry a olivy. Ano, už tu máme zpracovaný mléčný proteiny a v té době se také používaly byliny a koření pro zlepšení chuti jídla a jako léky.
Tedy přibližně 3000 let dozadu, 1000 let před Kristem, už jedeme počátky reální farmacie, ještě je to víceméně homeopatikum, ale už opouštíme tu sféru šamanismu. Vliv konkrétních potravin na tělesnou chemii se začíná systematizovat, sepisovat a využívat s cíleným záměrem. A byly vlastně tři záměry. Zdraví, svaly a fly high! Herkulovi už nedávej. Obecně nedává smysl uznávat jakýkoliv náboženství, ve kterém se nepoužívají drogy. A zdravé jídlo bylo považováno za důležité pro udržení dobrého zdraví a formy. A proto se v antice kladl velký důraz na rovnováhu a různorodost stravy. Například Hippokrates, známý tak jako otec medicíny, že vás se nemusíme představovat, učil o významu vyvážené stravy a toho, že potraviny by měly být přirozené a nespracované. Opíral se do nadměrné konzumace solí konzervovaného masa. Ne kvůli masu samotnému, ale kvůli soli. Šel i po doslazovaných pokrmů z ovoce, pokud to člověk nechtěl kvasit, mohl to už naložit jenom do medu, že jo. Prostě, hele, vlastně říkal bacha na konzervační látky. Byť teda v porovnání s dnešníma ječkama je to celkem úsměvný, ale dobrý, ne? 400 let před Kristem, bacha na konzervanty lidi. Jo, máme to vyloženě zaznamenaný, sepsaný od něj. V antice se také rozvíjelo zpracování potravin, jako je posun k různým druhům pečiva na základě různého zpracování mouky a kombinace s jinýma obilovinama. Celkem dost se začalo rozlišovat mezi kvasnýma produktama, kdo by si nespil antiku s vínem, že jo? Během posledního půl tisíciletí před Kristem se prostě z vína stala znalecká záležitost o víc jak 200 odrůdách, kdy každá navíc měla několik možností servírování, protože do mísidel nešla s vínem jenom voda, jo, proti současným představám, ale třeba i med, koření a tak dál. Takový ty pseudokulturní představy, že víno se nemá dochucovat a individualizovat na základě preferencí konzumenta, přitáhl kdo? Kurva, kdo? Takový vychrtlej žid jim visí v logu. No, zkuste hele si zemitý červený s lékořicí, jo? Nebo květnatý bílý se s kořicí a medem. A pak si budem povídat, jo? Dochucování vín byla skrz drtivou většinu historie doslova gastronomická znalost. Encyklopedická gastronomická znalost. Že během cesty se budu chovat zodpovědně a budu udržovat s Řeckem mír. A jsem si jistý, že tvůj táta ví, že jsem to byl já, kdo se tenkrát ožral a vydělal se do vany. A ke způsobům konzervování potravin se vedle nasolování, sušení a kvašení přidává teda i nakládání a zavařování, ještě pořád teda dohliněných nádob, ale už zavařování, antika. A takže tvoje babča je pokračovatelka docela silný tradice. Celkově lze říct, že v antických civilizacích byla strava založena na dost zdravých potravinách a klíčovým faktorem byla rovnováha a různorodost stravy, což se stalo základem obecných výživových doporučení na dalších cca 2000 let, než do toho vstoupily pseudoalternativy a jejich pseudonázory. Jakože slovníková definice je porucha příjmu potravy, ale dneska se tomu říká třeba veganství nebo paleo. A zase bych odbíhal o tomhle v jiném díle. Jedeme dál. Ve starověkém Římě se gladiátoři stravovali docela bohatou a vyváženou stravou, aby udrželi formu a fyzickou kondici. V jejich jídelníčku bylo hodně masa, zeleniny a obilovin. Někteří gladiátoři byli docela známí i tím, že jedli podle speciálních diet, který by dneska šlo definovat něco jako sacharidový vlny nebo takový wannabe keto, a používali byliny a koření jako doplňky výživy, jako suplementaci, včetně třeba najemný prášek namletejch sušených hub. A tedy kolem roku 0 můžeme mluvit o úplných základech cílený suplementace se sportovním záměrem. Byl to největší válečník krále erotika, nesmrtelný muž mezi muži, a zároveň taková mrcha s pérem. Já? Sacharidy? Bavíme se obecně o podpoře trávení, podpoře regenerace, podpoře krvetvorby, což nebylo důležité jenom kvůli tomu, že v aréně do tebe kuchali, ale i z jiných metabolických důvodů, což bylo na tu dobu strašně chytrý, o zlepšení spánku, o nakopnutí se před výkonem a tak dále, tak dále, tak dále. Pro příklad se hodně používali máta, šalvěj, kopr, kmín, med,
olivovej olej, rybí olej, třeba i marihuana, opiovej odvar z makovic, hříbkovitý houby, sušený česnekový prášek, ty zmiňovaný z kořice, ale kořice, čím víc Afrika, tím logicky dražší, že jo. Máme záznamy i o různých wellness metodách, jako je koupání v minerálních pramenech a masáže. Masáže byly třeba používané pro nejenom léčení zranění, ale i lepší regeneraci po výkonu a byla to běžná součást života atleta. Jo? Bylo to, považovalo se to za nutnost. Prostě pokud sportuješ na jedné straně, tak musíš být masírovaný na straně druhý. Není to vnímaný jako dneska nadstavba, ale je to vnímaný jako spojený nádoby. Sportuješ, necháš se masírovat. Jo? Takhle to prostě bylo. Možná i proto měli ty atleti ty doby tak dobrý výsledky, přestože prostě měli tyhle sušený houby na místo kreatinu. No a jak už jsem zmínil, hodně z původních potravin, případně teda suplementů té doby, používáme ve výživové korekci do dneška. Do tradiční české kuchyně se jich moc nedostalo, páč, ta je sotva 500 let stará a dala by se popsat jako chudá příbuzná té germánský, ale pokud byste chtěli nasosat co nejvíc, koukněte se po nějakých tradičních řeckých jídlech. A nemyslím tím úplně spartánskou černou polívku z krve, ale například souvlaky, to je řecká varianta šašliku, kde se maso, často jehněčí, ale taky vepřový nebo kuřecí, nakrájí na kousky a opeče na rožni. Dolmades, to jsou plněný vinný listy s teďka rejží teda a různými kořeními. Avgolemono, to je polívka z vývaru vejce a citronový šťávy. Fazoláda, už jak název napovídá, fazolový polívka s rajčatama a kořením, klasický gyros, jo, podobně jako souvlaky, gyros je prostě plátek masa, zase nejčastěji z vepřové nebo kuřecí, nakrájený a grilovaný na vertikálním rožni, dává se to standardně v pita chlebu s různýma přílohama, ty vole, všichni jsme měli, dáme jídlo, ne, v mobilu. Na te, vezměte si tohle. Co je to? Říkám tomu smažené kuře. No zkuste to, to je fakt dobrý. Dobře, víš co, je to fakt dobrý. V antickém sportu byly některé látky zakázány pro jejich potenciální vliv na výkon a zdraví sportovců. Například na olympijských hrách bylo zakázáno používání některých druhů muchomůrek, který obsahují psychoaktivní látky, jako je muscimol. A ten má teda halucinogenní, ale především svalově aktivační účinky při snížení vnímání bolesti, a když se to dobře nadávkuje. Pokud jsme hledali původní kořeny berserkrů, vikingský kultury, ano, máme je už tisíc let předem zase v antice, hustý, ne? A zároveň se postupně zakazovalo natírat se olivovým olejem. A je to vtipný, ale když se celé tělo natře poctivým oliváčem, jako fakt tím poctivým, má to brutální energizující účinek. Olympijské hry nicméně musely s tím olejem fungovat i nadále, takže se používaly postupně míň výživný rostlinný oleje. Podobně bylo zakázáno používání některých druhů rostlin, jako jsou bývalky, které obsahují efedrin, ten zvyšuje krevní tlak a může způsobit i hodně nežádoucích vedlejších účinků, jako je třeba třes, zvýšená srdeční frekvence a podobně, ale je to nakopávač as fuck. Byly taky hlášení případy používání otravných látek, jako jsou křemičitany, které byly přidávány do jídla a nápojů, aby se sportovci cítili plnější a aby se snížila jejich chuť k jídlu, což zase vedlo sice k předzávodnímu hubnutí, protože prostě si nechtěl být těžký hovado, když si měl třeba běhat nebo tak, ale ty vole do prdele, jako míchat si písek do jídla, aby se nežeral, nebylo dobrý z hlediska dlouhodobého užívání. Takže když tak vezmem, hele, křemičitany, oliváč, muchomůrky, bývalky, tyhle všechny věci máme prostě jistý, že byly zakázané, protože se používaly. Zbylý metody, které jsem našel, jsou už spíš mýty než doložitelný fakta. Legenda tvrdí, že když se Varlatus narodil, bohyně ho ponořila do kouzelné řeky, která ho učinila nesmrtelným. Ale protože ho držela za jeho malé dětské kuličky, Varlata zůstala zranitelná mečem. Takže pokud ve starověkém Řecku byla považována za zdravou stravu například zelenina, ovoce, olivy, ryby, vlašské ořechy, co se považovalo za nezdravý? Hlavně tučný masový pokrmy, sladkosti a alkohol. Stejně tak v nastupujícím starověkém Římě byla považována za zdravou stravu znovu zelenina, ovoce, luštěniny, sýry a víno. Za nezdravou pak pokrmy s vysokým obsahem tuku a cukru. Římani se snažili trošku rehabilitovat alkohol, no kdo by jim to nepřál. A oni jakože obecně normalizovali hodně takového toho freudovského chování. A sakra, když ti bohové předpovědí osud, člověk si může klidně jít do strip baru a nechat se vojet.
Jak nám pomalu končí tato etapa, nastupuje kristianizace. A kdo slyšel už pár dílů z minulých sérií, dokáže si představit, co se nám tu v následujících minutách zase rozjede za shitstorm. A zkusím to co nejdíl bez nadávek, jo, ale nic neslibuju. Je obtížný obecně odpovědět na otázku, zda se kvalita stravy obyvatel Evropy zhoršila s nástupem křesťanství a středověkem, protože kvalita stravy se může lišit v závislosti na mnoha faktorech, jako jsou geografické podmínky, hospodářské situace, společenské uspořádání a tak dále. Nicméně, během středověku byla strava mnoha obyvatel Evropy omezená a nevyvážená. Velká část obyvatel se živila hlavně obilovinami, jako je pšenice a ječmen, a mlékem, což vedlo ke špatnému zdravotnímu stavu, zejména kvůli nedostatku ostatních vitaminů a minerálů a obrovský imbalanci v tom příjmu. A to mohlo být způsobeno tím, že převládala určitá forma hospodářského systému, kdy zemědělství bylo zaměřeno na pěstování obilí pro produkci chleba pro bohaté vrstvy obyvatelstva kvůli zavedení systematizovaného daňového systému a především povinných desátků církvy. Skoro každý poddaný ve 13. století na území střední Evropy raději vlastnil krávu, ty chudší kozu, než půdu. Za vlády Karla Václava a vlastně pak ještě i Zikmunda a byly pro naše území mlíko a mléční produkty jediným relevantním dlouhodobým proteinovým zdrojem mas, což trošku nabourává antilakto představy současnosti, ale taky o tom jindy. Křesťanská obec měla taky vliv na stravovací návyky obyvatelstva obecně. V období půstu a postních svácích se lidé museli držet přísných pravidel ohledně jídla, což mohlo vést k dalšímu zhoršení kvality stravy z hlediska sezónní skladby, hlavně opět z hlediska proteinové struktury. Protože Bůh to tak chce. To nedává smysl. Ty nedáváš smysl. Chceš zpochybňovat Bohy? Takže jenom pro rychlý shrnutí. My jsme tady teď slovo boží cucáci, takže chceme od všeho, co máte, svůj kus. Bůh si vyvolil šlechtu, která chce od všeho taky kus. Hele vole, jasně, že si je vyvolil nezávisle na tom, že nám pomohli k moci a nadále za nás dělají tu špinavou vymahačskou práci. Jo, to je úplně off topic. A tak vám, milá maso a lůzo, zbyde celý rok především přes zimu cca půlka výnosnosti z půdy, kterou vám jakože pronajmem, i když na ní žijete generace, teď je teda taky naše, a že výnosnost lávkovýho salátu není velká, přes zimu nevydrží, nezájem, tak na něj serte a věnujte se obilovinám, rodí se vám skřivený děti, nevadí, dělejte si jich víc, haleluja vole, a to si nepředstavujte mezi náma takový ty pěkný macatý klasy, jako je máme našlechtěný dneska, jo, a krásný zlatavý pole, jak to zvládnem vypesticidovat dneska a odplevelit. Výnosnost středověkého pole byla tak čtvrteční než oproti dnešku a i přes veškerou snahu to prostě připomínalo semotamo louku s rozrostlým náletem a plevelem. Vytvořit takový sociální systém, který lidi zdírá z kůže tak, že nemají co žrát, i když kdykoliv předtím i potom s tím nebyl problém, to mi už celkem solidně připomíná kompletní historii Sovětského svazu, což? Trochu se nad tou podobností se vším všudy, ty vole, zamysleme, ale někdy jindy. Pokládal bych lepší otázky. A na čem ujíždíš ty, kámo? Nemáš rád kozy? Mám rád kozy. Nenávidíš kozy? Miluju kozy. To teda ne. Ale ano. Zásah. Antika a středověk byly v mnoha ohledech odlišný období a proto se i vnímání potravy a stravovací návyky lišily. A v antických dobách byla potrava považována za důležitou součást života a zdraví. Ve starověkém Řecku a Římě byla zdravá strava, která obsahovala, teda jak jsme si říkali, ještě jednou ovoce, zeleninu, ryby, olivy a další potraviny s nízkým obsahem nasyceného tuku a rychlého cukru, velmi ceněna. Lékařské texty obsahovaly rady ohledně zdravé stravy a výživy. V antických dobách se také často jedlo společně jako projev sociálního kontaktu a mnoho hostin bylo spojeno s filozofickými a politickými debatami. Řekové se umí bavit, co? To jo. Ve středověku se strava a potraviny staly často spojovány s náboženskými předpisy. A tím nemyslíme jenom modlitbičku před každým jídlem, jo? Křesťanská církev vytvořila pravidla ohledně postů a půstů, a během kterých bylo zakázáno jíst maso a mléčné výrobky.
vtipný, že jo? A to vedlo k rozvoji mnoha alternativních zdrojů bílkovin, jako například fazolí a luštěnin, a které se staly mnohem výraznější součástí obecní stravy vlastně mas, nějak to trvá až do dneška. A v některých oblastech byla potrava stále významná součást sociálních kontaktů a bohatí lidé pořádali honosní hostiny, ale většina lidí se musela spokojit s jednoduššími a levnějšími potravinami, jako jsou právě obiloviny, zelenina. A ty druhy masa byly jak teda druhově, tak i objemově vlastně silně omezený zdroje prostě proteinu, jo. Vynalézá se pojem pytláctví, protože hej, když ti Bůh nadělil les, tak i zvířátka v něm souložej a množí se, protože Bůh to s tím aristokratem myslí z hlediska jeho proteinový skladby dobře, sedlák na to nemá nárok. Další výrazný rozdíl mezi antikou a středověkem byl technologii zpracování potravin. V antických dobách byly potraviny často zpracovávány ručně nebo na jednoduchých strojích, zatímco v průběhu středověku se začaly používat pokročilejší technologie, jako jsou větrné mlýny nebo vodní kola, kde jako docházelo k efektivizaci zpracování těch obilovin a dalších potravin. To mělo vliv na způsob, jakým se potraviny připravovaly a jaký potraviny byly v oběhu. Bohové, může mi někdo vykouřit a dát mi sendvič? OK, hele, teď bylo celkem slyšet, jak fakta kombinuju s názorovýma dovědkama, ale následující odstaveček je doslovná citace z docela tlustý medicínský učebnice Lékařské fakulty Univerzity Karlovy, strana 116. Doslovná citace. Kvalita potravin za středověku byla určitě horší než v antických dobách, ale celková zdravotní situace obyvatelstva nebyla jen otázkou kvality potravin. V průběhu středověku se v Evropě objevily epidemie nemocí, jako byly mor, lepra a podobné. Tyto epidemie nebyly způsobeny pouze špatnou kvalitou potravin, ale také nedostatečnou hygienou, špatnými životními podmínkami a nedostatkem zdravotní péče. Konec citace. Připomínám, že antičtí i Římané měli lázně a hygienu celkem pohrocený. Všimni si, že jejich sochy mají i holí nohy, i holí podpáža, i holí genitály. Jako, rozumíme si, jo? A nechci tím říct, že korelace znamená kauzalitu, ale jak to, že s příchodem křesťanství lidi zapomenou na existenci splachovacího záchodu, vany, systémových kanalizací a podobně? No nic, to by byla levná narážka. Tenhle Bůh je přece lepší, ne? Jak by to mohl zbabrat? Hodně. Začátkem středověku se ještě vařívá venku před chalupama. A něco jako kuchyňský kout s otevřeným ohništěm, ale už třeba komínem, nebo následující třeba pece uzavřený a tak dál. To je všechno až vodost dál. Hygienická otázka uzavřených kuchyní je složitá, do té se radši pouštět nebudu, protože když to děláš venku, je to na vzduchu, a je tam menší možnost rozvoje plísní, ale větší možnost rozvoje bakterií. Uzavřený kuchyně měly opačný problém a tak dál, na tohle fakt nejsem odborník, jo, říkám pro zajímavost. Každopádně další vtipný téma je znečištění vody poblíž velkých lidských osídlení. Nebylo ani jak vodu obecně konzervovat, jo, což byl ještě navazující problém. Takže hej, splašky většinou splachovala řeka za městem, pitnou vodu pak zajišťovala ta sama řeka před městem. Jenom připomínám, že města většinou byly teda na kopcích v rámci středověku, takže se do kopce a z kopce chodilo s vědrama a sice jak s vodou, tak s hovnama. Bylo by to celkem logický, jo, brát vodu před a splachovat za. Kdyby se ale postupně nezanesl sediment na říčním dně a mikroorganismy pak s nás necestovaly proti proudu, hlavně v letních měsících, kde ten průtok té řeky je menší. Průser. Jediná možná konzervace vody, aby se lidi nemuseli dřít s těma vědrama denodenně, většinou do těch kopců a tak dál, bylo vaření piva. A mimochodem to převaření i přem pomáhalo vlastně zabití většiny těch mikroorganismů. Z pšenice se vařilo pivo takzvaně bílé, z ječmene se vařilo pivo takzvaně staré. A dá se teda předpokládat, že už podle těch dobových názvů ječmen byl ten první tekutý chleba na našem území. Vtipná doba, ne? Že bylo bezpečnější pít pivo než vodu. Každopádně tohle pivo bylo bez pěny a mnohonásobně méně alkoholický. Dneska bychom to označili jako
šestku až osmičku maximálně. Nebylo to nealko, ale už to skoro ani nebylo alko. Každopádně tohle pivko bylo základem pitního režimu naprosto všech, včetně dětí od útlýho věku. A protože zase, jako když jsi podvěřivená středověká matka, nekojíš úplně dlouho. Bonus v obsažený energii umožňoval tvrdou každodenní manuální práci a vydrželo to pitelný bez zdravotních následků třeba i týden po uvaření. A mohl si to z větší části vařit i ne zcela nekontaminovaný vody, ale zase do tohohle se nechci pouštět, to už je polemika. A teď všichni děkujeme bohům, že žijeme v době vodovodních kohoutků. A pro zajímavost, chmel se na pivko začal používat až v 15. století. Navíc, když mluvíme o kvalitě potravin, měli bohatí lidé většinou větší přístup ke kvalitním potravinám, zatímco chudší vrstvy prostě se museli spolíhat na ty levnější potraviny, které nebyly často tak nutričně výživné. A to mělo vliv na celkovou zdravotní situaci obyvatelstva. Nicméně není to prostě jednoduchá otázka a vliv kvality potravin na zdraví lidí byl v průběhu středověku mnohem složitější a multifaktoriální, já to přiznávám. Obraťme list. Nebyla by to série o jídlu, kdybychom nekoukli na nějaký recept, no ne? Hele, vítejte v kulinářské části dnešního dílu Vaříme s medvědem podle dávno mrtvých lidí. Je fakt nátřesk hledat nějaký recepty z konkrétních historických period v originálním znění. Ale kdo nerdí, najde. Takže ne, že to přepnete, protože z celý přípravy, celý týhle zasraný série, konkrétně tohohle dílu, právě tyhle části fakt na ty faktografické ověření autentičnosti bolí nejvíc. Přesné informace o tom, jak přesně vařili lidi za neolitu, je samozřejmě obtížné zjistit přesně. Nemáme žádný zachovaný recepty nebo písemné záznamy o tom, jakým způsobem vařili a jakou měli dělenou stravu. Většina informací o stravování v neolitu pochází z archeologických nálezů a analýz kosterních pozůstatků, vnitřku nádob a více či méně skamenělých bobků. Podle těchto nálezů se zdá, že strava lidí v neolitu se skládala především z rostlinné potravy, jako jsou obiloviny, luštěniny a zelenina, a bylo tam hodně masa a především ryb. Je možný, že vaření bylo založeno na zkušenostech a tradicích, které se předávaly ústně z generace na generaci. Zdá se, že hodně pokrmů bylo jednoduchých a založených na sezónních potravinách, které byly dostupný v daném období na daném území. Kombinace většinou byla prostě lokální, takže nemůžeme si představovat nějaký ultra mega hafo složitý recepty. Většina těch receptů byla třeba o 3-4 surovinách, většinou věcí, co rostly vedle sebe. Jo, takže asi to nebyl úplně Cezar salát. A pokud jde o dělenou stravu, není to úplně jasný. Existují spekulace, že v závislosti na společenském postavení mohli mít lidi přístup k různým druhům potravin, avšak zase jsou to hypotézy a nemáme pro ně přímý důkazy. Ale z antiky už zápisky máme. Pojďme na to. Chci, aby ses připojil k Orlandovi v Řecku. Co dělá v Řecku? Jeden takový recept pochází od lékaře Galena, který žil v 2. století našeho letopočtu. A ve svém díle De Sanitate Tuenda napsal recept na energetickou směs, kterou mohli sportovci použít pro zlepšení výkonu. A tahle směs obsahovala sušený ovoce, ořechy, semena, med, koření. Hele, další recepty podobného typu jsem našel i v dílech jiných antických spisovatelů, jako byl Plinius starší a Ateinos, ale tyhle recepty už od prvního přečtení jasně náležely vyšším vrstvám a tak se s nima antičtí atleti nemohli setkat tak snadno. Pojďme k tomu, co prostě byl ten mainstream pro ty sportovce. Galénovo recept tedy zní: potřebujeme 100 gramů mandlí, 100 gramů lískových ořechů, 100 gramů fíků, 100 gramů rozinek, 100 gramů sušených meruněk, 100 gramů sušených datlí, 200 gramů medu, 200 ml vína, 100 ml olivového oleje. Doporučuje se špetka z kořice, špetka pepře. A jak na to? V kotlíku už musí být takový teplo, že tam nejde strčit ruka. Rozpal teda oheň dostatečně předem. Nebo předehřej troubu na 150 stupňů. A nasekej mandle a lískové ořechy a opeč je v kotlíku jako první. Pro nás případně teda na pánvi, dokud nezhnědnou. Mezitím sušený ovoce nakrájej na malý kousky, případně odpeckuj. Smíchej opečený ořechy a ovoce v misce a přilej med, víno a olivový olej.
Zamíchej, dokud se všechny ingredience nespojí. Přidej skořici, pepř, důkladně promíchej, klasika, nasyp směs do kotlíku, ať se spojí a stvrdne, aby se dala rozmlátit na snadno konzumovatelný střepy. V našem případě na pečící plech, dej to pec do té trouby tak na 30 minutek, no a rozkrájej to do tvaru třeba tyčinek. A tahle směs byla určena pro sportovce a vojáky, kteří potřebovali rychlou a snadnou energii během svých aktivit. Ingredience, jako jsou sušené ovoce, ořechy a med, jsou prostě bohatí na sacharidy, minerály, a který mohou zlepšit výkon a vytrvalost. Máme tam samozřejmě i tu tukovou skladbu, která je z větší části teda nenasycená. A víno se přidávalo pro lepší chuť, alkohol se v průběhu přípravy vyvařil a skořice a pepř byly použity pro podporu trávení. Což bylo chytrý. A Plinius a Teainos, jak už jsem vlastně zmínil, měli teda svý o něco surovinově a přípravou náročnější energetický směsi, který teda nebudeme hrotit, vezmeme si od nich jiný dobroty. Recept od Plinia na fazolovou polívku. Potřebujeme fazole, cibule, olej, sůl a koriandr. Množství podle toho, kolik toho budete chtít dělat. Hele, je to hodně easy recept, který vlastně bez změny můžeme ochutnat i dneska, po víc jak 2000 letech. Jo, tohle je trošku nerdy orgasmus do huby, jo? Fazole namoč ve vodě přes noc, pak je prolej čistou vodou a poté je vař s nakrájenou cibulí v osolené vodě, dokud nezměknou. Ano, už tehdy věděli o antinutrientech u luštěnin a namáčeli je. Potom fazole zceť a rozšťouchej je spolu s olejem, solí a koriandrem. Výsledná směs se pak znovu zahřeje a podává jako polévka. Tyjo, rychle, stručně, jednoduše. Jo, 2000 let starý recept. A pak tady máme teda recept od Athena a ten je na dezert z granátového jablka. Potřebujeme teda logicky granátový jablko, med, skořici a pepř. Granátový jablko rozsekej a vymačkej z něho šťávu. Šťávu potom smíchej s medem, skořicí a pepřem. A tuhle směs pak nech vychladnout, v našem případě teda spíš lednice než mrazák, a podávej. A hele, že ti tam ten pepř nesedí? Nedohledal jsem, kdy se to stalo, ale drtivá většina antických receptů pracovala s pepřem ve sladký kuchyni. S pepřem ve sladký kuchyni, ano. Jak se dostal do slaný a pak vlastně ze sladký dokonale zmizel, to je téma, co mi nedává už asi 3 týdny spát a ještě jsem to nedohledal. Kdybyste náhodou někdy dokázali zjistit, jak se to kurva stalo, dejte mi echo. Některé antické recepty vlastně mohly být určeny i přímo pro sportovce, avšak z literárních pramenů se nezachovaly přímý zmínky o jídlech určených specificky pro sportovce. A já se tady teda nebudu pouštět do nějakých fabulací, ať si držíme nějakou tu základní faktografii. Víme jenom, že Athenaios v knize Deiphos Nopiste zmiňuje, že atleti ve starověkém Řecku konzumovali velké množství masa a ovoce, aby získali dostatečnou energii pro své sportovní výkony. Plinius pak popisuje, jak římští gladiátoři konzumovali speciální směs zvanou gladiátorský nápoj, která se skládala z vína smíchaného s kouskama masa a medu. Tyhle příklady naznačují, že sportovci v antice pravděpodobně upřednostňovali jídla bohatý na bílkoviny a sachary, která jim poskytla dostatečnou energii pro sportovní výkony. A našel jsem další 2 zdroje potvrzující užívání marihuany v objemové přípravě antických atletů. Ty jsi zdal jointa beze mě? Dnes ne, Jamale. Musím zůstat soustředěný. A testují na drogy, takže by si směl dát bacha. Bacha? Jo? Bohužel se nedochoval konkrétní recept na již zmiňovaný teda gladiátorský nápoj, já vím, je to trága as fuck, ale Plinius v knize Historia Naturalis popisuje jeho složení. Podle Plinia byl gladiátorský nápoj směsí teda vína, vody, octu, kousku masa a medu. Ingredience se nejprve smíchaly dohromady a následně byly zahřívány. Tenhle nápoj měl prý být velmi výživný a poskytovat gladiátorům potřebnou energii pro náročné zápasy v aréně. Na makra mi to zní jako gainer, snaha o protein. Ocet měl možná pomoc trávení, rychlý cukry z medu a vína. Měli jako nabustit to vstřebávání, alkohol mohl všechno rychleji poslat do krve.
Jako, ještě jsem nenašel odvahu začít experimentovat s množstvím jednotlivých surovin, ale určitě na tohle téma bude blog. Celkem se na něj těším, nevím jak moje prdel. A kdo jiný než já to má znovu objevit, že jo? Přece se nenechám přemlouvat. Dobře. Dobře, jdu do toho. Jen jestli mi to dovolí moje máma. Recepty obyčejných lidí v období středověku se lišily podle regionu, kde žili a podle jejich sociálního a ekonomického postavení, že jo, jak jsme si říkali. Pro zopakování v Evropě byly rozšířeny základní potraviny jako teda chleba, vejce, maso, ryby, zelenina, ovoce, mléční výrobky, ale každá oblast prostě měla svoje vlastní speciality a recepty. Obecně lze říct, že středověké recepty se zaměřovaly na jednoduché jídlo ze sezónních surovin, hlavně aby to bylo levný. Vysoká kuchyně a luxusní suroviny byly spíš teda pro ty bohatší vrstvy, šlechtu a církev. Mezi oblíbený středověký jídla patřily různý druhy polívek, tady vlastně vzniká už to rčení zase od tvý babči, že polívka je grunt. A pečený maso s kořením a bylinkama, kaše s luštěninama a zeleninou. Sladký dezerty s ovocem a medem. Hele, nemáme žádný přesný záznamy o tom, jaký jídelníček měli středověký sportovci. Ono totiž s tím sportem obecně za středověku to bylo hodně blíbý ve všech úhlech pohledu. A musíme teda spíš než na sportovní recepty koukat na recepty válečnických kultur. Je to lehounce krok stranou, ale je to aktivita spojená s pocením a potřebou podávání výkonu a následní regenerace. U žádný řeči úžasně a kůteď je časté zabíjení a mrzačení, i když tenhle make-up se mi líbí. Ve středověké Evropě existovaly válečnické kultury, které věnovaly velkou pozornost svojí stravě. A vojáci byli často vybíráni ze silných a zdravých chlapů, kteří byli schopni odolávat náročným podmínkám a dlouhodobým výpravám. Z toho důvodu byla jejich strava přizpůsobena jejich potřebám. Například Vikingové měli stravu bohatou na maso, ryby, zeleninu a ovoce. Tohle se nám tady opakuje celkem často, že jo? A taky byli známí tím, že měli sebou na dlouhých výpravách sušený solený maso, aby si zajistili dostatek bílkoviny v nehostinných podmínkách, protože nějakým způsobem ty sacharidy seženeš vždycky. V jiných kulturách, jako například u mongolských bojovníků, byla strava často založená na sušených nebo kysaných mléčných výrobcích. Ale jako je třeba kumis. Jo, pokud bychom ale zůstali prostě v té Skandinávii v období, řekněme, od 8. do 11. století, měli stravu, která byla teda založená na masu, rybách, zelenině a ovoci. Hlavními zdroji bílkovin pro Vikingy bylo teda hovězí, vepřový, jehněčí, kozí a drůbeží maso, ryby pak třeba losos, sích, úhoř, štika. Často se sušili, solili, mohli se taky skladovat a konzumovat v zimních měsících prostě venku, páč tam byla kosa, takže to uměli už zamražovat v určitých oblastech. Zelenina a ovoce byly jako hlavně kořenová zelenina, jo? Jako jsou mrkev, celer, řetkvičky a taková ta sadová klasika, jako jsou jabka, hrušky, co se ovoce týče. Mezi další potraviny, které byly pro Vikingy postupným prolínáním kultur důležitý, patřily i teda potom ty mléčné výrobky jako sýry a máslo, ale taky med, kdo by neznal medovinu, že jo. Vikingové si taky oblíbili chleba z ječmené pohanky a ovesní vločky. A ovesní vločky byl velký game changer, protože se snadno skladovaly a dalo se z nich dělat strašně moc věcí, takže najednou sebou mohli tahat i ty sacharidy na ty výpravy. Vikingové si taky oblíbili pivo, a jak jsme si říkali, u nich se vařilo teda vodost díl, než u kohokoliv jiného z toho ječmene, takže další důkaz, že prostě ten ječmen byl fakt první, protože k Vikingům se dostával vlastně hodně složitějc a pak u nich zůstal strašně dlouho, než začali používat oves a pohanku. Víno jako bylo na Skandinávii, bylo, jo, ale méně běžný a většinou bylo dovážený z jiných částí Evropy. Vikingská strava se mohla lišit podle konkrétního regionu a období. Na Islandu se například konzumovalo víc sušeného masa, víc ryb, protože zemědělství tam nebylo tak rozvinutý jako v jiných oblastech, takže to víc připomínalo keto. A Vikingové taky konzumovali koňský maso, psí maso, jo, ale to už prostě byly zdroje potravy méně obvyklý. O těchto z těch věcech vlastně víme zase z analýz kosterních pozůstatků a občas nějakých zápisů. Je třeba zajímavý sledovat antropometrické odlišnosti mezi chlapama, co vyrostly na dánským, norským a islandským jídelníčku, byť je to prakticky stejná kultura. Jak se mě vůbec někdo může plést s bratrancem? Jsem o 13 cm vyšší než on, mám lepší stavbu kostí, mám o 16% méně tělesného tuku.
a hustota našich svalů se ani nedá srovnat. Je možný, že vikingové byli tak velcí, protože měli lepší stravu než zbytek křesťanské Evropy? Skvělá otázka. Existuje několik teorií o tom, proč byli vikingové tak velký a silný hovada, a ano, jeden z hlavních faktorů u většiny z nich je právě kvalita té stravy. Vikingové byli zemědělci, ale také lovci a rybáři, kteří se živili velmi různorodě. Jejich sociální systém je dlouhou dobu plošně nijak neomezoval v jídelníčku jednotlivců. Generaci za generací jedli maso, ryby, zeleninu, ovoce, obilí a mnoho dalšího, zatímco Evropa se začala čím dál tím víc oplošťovat od bílkovin a podstatných mikronutrientů. Dalším faktorem mohlo být prostředí, ve kterém vikingové žili, díky drsným klimatickým podmínkám museli být fyzicky odolnější a zvyklí na tvrdou práci. Máme tady potom nějakou tu, jako nechci říct vliv Vima Hofa, protože on to akorát popsal, není to víceméně on, kdo to zařídil, ale rozumíme si, jak je to třeba i s tím chladem. Jo? Vzhledem k tomu, že kvalita stravy byla v době vikingů významným faktorem, který mohl ovlivnit jejich výkon a zdraví, je možný, že byla jedním z faktorů, který přispěli k jejich vynikajícím fyzickým schopnostem. Dost nám to tady naráží na základní pravidla čínské tradiční medicíny, že celé tvoje tělo je složený jen a pouze z molekul toho, čím se stravovalo 6 generací tvých předků. Logicky budeš větší zabiják, budeš větší hovado, když tvoje babča a i její babča a i její babča neměli nouzy o proteiny a minerály, že jo. Je tu hodně velká korelace i s tím, jak vlastně poslední generace naší doby výškově i hmotnosti předhání generace poválečný a generace z dob komunismu při srovnání tělesných kompozic ve stejném věku. Kéž bychom krom těch lepších těl měli i v hlavách o trochu míň vymrdáno. Tenhle obrovský je ten největší chlap, jakého jsem kdy viděl. Nechtěl bych s ním bojovat. Tak to je důvod, proč si nikdo nebude pamatovat tvoje jméno. Nechci s ním bojovat, protože je mi jenom 10. Jo. Jak myslíš, Srágoro? Bohužel, nenašel jsem žádný specifický a autentický, čistě vikingský recept. Není podle všeho ani známo, že by vikingové měli nějaký specifický jídelníčky pro zvýšení síly a výkonu. Ono to tak nějak jako celý prostupovalo tou jejich obecnou kulturou bez jako specializace. Každý potřeboval být velký a silný. A zároveň to byla kultura, která věřila, že co se napíše, to umře, protože živý myšlenky jsou jenom ty, o kterých se mluví. Hodně jídel, který vikingové jedli, se staly součástí moderní skandinávské kuchyně, takže ověření dobové autentičnosti pro středověk je nemožný. Tohle slovíčko nemám rád, ale je, no. A mezi tradiční patří alespoň třeba zmínkou rybí polívka s kořenovou zeleninou a bylinkama a klobása z jeleního masa, rybí karbanátky a třeba tradiční ovocní koláče s medem. Originál středověká varianta ale teda nemá autentický zápis. A co vám dneska vlastně uvařej nordický babči tam u nich, je spíš klanová a generační varianta, protože prostě ty osídlení jsou tam řidší, než my tady známe. A je možný prostě přes Norsko půl dne jet a nikoho nepotkat. Jo? Takže ta specifikace toho stravování tam byla docela na vysoký úrovni. I tak je to ale zajímací téma na trip po severu okoštovat jejich domácí klobásy na různých místech. Klobása Nordic Trip. Tak ale poslouchej, rozhodně teď procházím nějakou experimentální fází, ale mám rád holky. Pojďme tenhle díl teda nějak podtrhnout a sečíst. Je těžký určit, který období se věnovalo nejvíc zdravému stravování, protože každý období mělo svý vlastní zvyky a tradice a to vše ovlivňovalo, co lidé jedli a jak. V období neolitu byla strava založená převážně na potravinách, které byly k dispozici v dané oblasti, jako například obiloviny, zvěřina a zelenina. A během antiky a římského období se strava stala sofistikovanější a bohatší na maso a ryby, rozšířenějším chovatelstvím, ale taky na různý koření a bylinky, což bylo díky vzdálenějším obchodním trasám a systematizaci vlivu stravy na tělo, a který se používaly jak teda pro chuť, tak pro zdraví. Středověk byl obdobím, kdy se strava stala méně rozmanitou, protože naše oblíbená sekta a
ale stále se v něm používala řada bylinek a koření pro zlepšení chutí jídla a zdraví, když tě za to teda neupálili. Vikingové pak snad jako jediná výrazná, úspěšná středověká kultura měli rozmanitou stravu, která se skládala z masa, ryb, zeleniny, ovoce a medu. Hej, což jen tak mimochodem silně připomíná skladbu jídelníčku antických atletů, že jo? Hej, a náhoda, že obě kultury od sebe víc jak 1000 let se stejným názorem na jídlo ovládly Evropu. Hele, neodsuzuj, dokud to neskusíš. A něco pro naše zeměpisné hodnoty. V oblasti střední Evropy byly původní neolitické potraviny poměrně různorodý a závisely na konkrétní lokalitě a období, jako vždycky, ale to tady opakuju pořád. Nicméně, a některý z nejvýraznějších potravin, které byly pěstovány a konzumovány v neolitické době, v naší oblasti zahrňují pšenici, ječmen, hrách, fazole, původní ovoce a zelenina jsou například jabka, hrušky, třešně, švestky, meruňky, řetkvičky, cibule a česnek, pastyňák, tuřín, řepa, okurky. Obyvatelé střední Evropy už v neolitu začali domestikovat zvířata, jako jsou kozy, ovce, krávy, a začali vyrábět mléčné výrobky, jako je sýr a máslo. Maso především z lovu jeleni, divočáci a zajíci, protože žrát domestikovaný zvířata nedávalo ekonomicky ve velkým smysl. A dál se v naší oblasti pěstovaly i léčivý byliny a koření, jako například římský kmín, liběček, majoránka. Ve středověku se zemědělství v Evropě stále víc specializovalo a regionalizovalo, protože prostě se zvětšovaly ty panství a ten vnitro královský, no ne vnitrostátní, že jo, vnitrokrálovský obchod byl prostě jednodušší v širším hledisku. Jednotlivé oblasti měly specifické podmínky pro pěstování specifických plodin a zvířat, a tak se jednotlivé regiony prostě specializovaly na pěstování určitých plodin a pak mezi sebou obchodovaly. Docházelo k efektivizaci díky obchodním trasám poblíž sebe. V oblasti střední Evropy se stále víc pěstovaly teda ty obiloviny, ječmen zde nahrazuje ve větší míře postupně středověku žito, k hospodářským zvířatům se přidávají prasata, a ještě to nejsou ty pašíci růžoví, který je známe dneska, ale spíš takový jako hodně připomínající divočáky, ale postupně stále více vypasenější a pohodlnější a méně nebezpečný a méně kelnatý. No a pak už neměli katolíci co vykořisťovat na tomhle kontinentu, tak se museli koukat zase zpátky tam, odkud přišli. Co budeme dělat? Pojďme je schodit z útesu! Dostal jsem dobrý nápad, schodíme je z útesu! Jo! Vliv na vrcholnou středověkou kuchyni měly teda zejména křižácké války a objevy nových kulinářských technik a ingrediencí. Aristokratická kuchyně středověku se vyznačovala používáním koření, a jako jsou skořice, kardamon a zázvor, a sladkých ingrediencí, a furt dokola med, sušený ovoce a z toho vznikající sirupy. Celkově lze teda říct, že v období středověku se v oblasti střední Evropy stále víc specializovalo pěstování plodin a chov zvířat, což ovlivňovalo stravovací návyky a kuchyni. Ano, ano. Mě to bolí pokaždý, když o tom mluvím. V oblasti Šumavy v minulosti lidi žili hlavně se zemědělským způsobem života a využívali zde dostupné zdroje potravy, takže mezi nejzákladnější, nejpřirozenější historické potraviny v této oblasti, které bychom teda měli upřednostňovat, a protože podle zase tradiční čínské medicíny máme nejvíc jako vstřebaných pozitivních látek ze stravy, ze který se skládáme vy z těch 6 generací prostě dozadu. A pro nás teda znamenají ječmen, žito, oves, od 16. století pak brambory, a špenát a podobná listová zelenina, řípky, sušený houby, borůvky, vepřový maso, kozí sýr, med a medovina, teda nějaký to pivo, různý druhy chleba, například z kyselého těsta nebo s přídavkem zeleniny a bylinek, kyselý zelí a další kyselý plodiny, jahody, maliny, ostruženy, hrušky, jabka, švestky, ryby, například pstruzy a lipani, kachní a husí a krutí maso a třešně a meruňky a broskvy a cibule a česnek a mrkev a petržel a řetkvičky, pstruzy, okouní, candáti, hovězí a drůbeží, sýry, bacha, jogurty a tvaroh včetně.
A protože my tady v kopcích, vole, jsme prostě s tím mlíkem museli nakládat trošku opatrnějc. Tak, snad jsem vám teda nacpal dost zajímacích informací a teď by bylo dobrý, kdybyste zkusili sdílet tenhle podcast mezi svý známí. Nejenom, že budete vypadat erudovaně, ale nám to tady taky dost pomůže. Hele, uvědomte si, budou si pamatovat vaše jméno. Kdo? Oni. Kdo jsou oni? Jiní lidé. Proč by mě mělo zajímat, jestli si lidé, co neznám, budou pamatovat mé jméno? Protože kdo přivede dalšího posluchače k tomuhle podcastu, tomu naroste bicák, máme to otestovaný a všichni jeho známí si budou říkat, jo, on je chytrej. No a samozřejmě nic ti neneláká buchty do baráku tolik, jako když právě působíš chytře a ještě máš velký bicák, že jo? Takže už sdílíme lekujem, je to jenom jeden klik pro člověka, ale velký dobrý pro celý náš gym. Mimo, opravdu mi chceš říct, že věříš těm nesmyslům toho chlapa? Hele, jen se nám snaží dostat do Togy. Tak poslouchej ty, děvko, tohle všechno se opravdu stalo, je to skutečný příběh. Čus, příště bude teda ta renesance.